V noci z úterý na středu 9. srpna došlo v Plzni k neuvěřitelně brutálnímu znásilnění a následnému pokusu o vraždu teprve 15-leté dívky mladým Ukrajincem. Obviněný muž mladou dívku nejprve znásilnil, následně jí způsobil řezné poranění, poté ji zabalil do pytle a schodil ze srázu. Po činu 18-letý pachatel z místa odcházel s dojmem, že dívka je mrtvá. Dívka si pravděpodobně zachránila život tím, že předstírala smrt. Poté, co muž z místa odešel, tak došla na bezpečné místo, odkud se zavolala pomoc. Pachatele se policistům podařilo dopadnout během několika hodin. Policejní komisařka zahájila trestní stíhání 18-letého muže, kterého obvinila ze spáchání trestného činu vraždy, spáchaného ve stádiu pokusu a z trestného činu znásilnění. Jedná se o cizince, který na území České republiky pobývá již několik let. Kriminalisté zároveň podali podnět k podání návrhu na vzetí obviněného do vazby, který státní zástupce akceptoval, soudu návrh podal a soud muže dnes do vazby skutečně poslal.